Zdravím, toto je prezentace mé semestrální práce, starý CRT monitor. První částí byla bitmapa. Pro první retuši jsem použil tuto fotografii monitoru, kterou jsem opatrně vystřihl a zakomponoval ji do fotografie se mnou. Samozřejmě jsem musel dělat i tu druhou retuši. Ano, obě retuše mají námět pro testu, člověk z toho fakt dostane nějaké doživotní trauma. A jinak, původně ten monitor vypadal nějak takto. Další částí byla vektorizace. Není moc výstačná a kvůli tomu jen ukážu hezky v obtáhnutí a rychle se přesunu do další části, což je 3D model. Ano, vynechal jsem komentáře, protože nevím, co bych jim měl říct, hlavně ne při takové animaci. Ok, ale nějaký komentář by se hodil. Celý model jsem umlátil do 6,5 hodin. V dokumentaci jsem přidal timelapse některých částí. Snažil jsem se v modelu zachovat co nejlepší topologii, která umožňuje model lehce v budoucnu upravovat. Díky tomu funguje velice dobře se subsurface subdivision. Jednotlivé díry se vytvářel manuálně. Booleany jsou velké noční můry. Počet polygonů je skutku vysoký. Všechny detaily jsou totiž v modelu samotném. Vypadá to totiž lépe při tvorbách makrosnímků. Model využívá pouze dvou textur. Normál mapu nalakovaného železa a cokoliv, co se má zobrazit na obrazovce. To je nejspíš všechno. Ještě bych rád zmínil jednu věc. Rád bych rychle zmínil svoje zdroje a prostředky, které jsem použil. Ok, teď doufám, že to je vše.